A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Zlata Adamovská. Zlata Adamovská je herečka, což ví každý, ale teď si se pustila do takový trošku jaksi vážný, seriózní tvorby, bych řekl, z takového nečekaného úhlu, to je ta premiéra Miserie ve Studiu 2, kde hraješ s manželem, s Petrem Štěpánkem, ale to může být docela náročný na partnerský vztah, protože že jo, jenom ve stručnosti ta hra, to je slavný spisovatel, který tam vlastně ten děj je s jeho šílenou faninkou, která jak si překoná všechny meze svým způsobem, nebo překračuje všechny meze, ne? Ano, je to pravda. Ta hra, respektive ten román slavný od Stephena Kinga byl zfilmovaný a já, když jsem ten film viděla tehdy, tak jsem byla úplně prostě vyděšená, že to je věc, která se samozřejmě může člověku stát. Je to založený na pravděpodobnosti. Není to tak, jako... Tady z toho máme fotky. Papíru. Ano, ano. A ta faninka moje, ta role, to je ženská, která miluje romány, který on píše na pokračování, ano, aby se uživil. No a teď, protože on bydlí v Kolorádu, respektive jezdí do Koloráda psa dopisovat ty svoje knihy a v posledním románu, ale já teď nemůžu prozradit. Ne, to neprozrazuji, pak by nebylo, proč na to chodit. Jo, jasně. Ale stačí říct... Ale dostane se prostě do spáru týhle tý šílený faninky, která s ním pak dělá příšerný věci. Já nevím, jestli jste někdo to představení viděl, a jestli ne, tak se určitě přijďte podívat samozřejmě. Ne, ale mě na tom zaujalo, že to je role, která u tebe není tak jaksi zvykem. Ne, nebo to určitě jako... Děláš vždycky takový ty... Vybočuje. Ty úplně spořádaný. Jo, takový hodný sympatický. Myslím, že hraješ už asi 30 let různý zdravotnice a sestry a primářky. Já když tě vidím, tak dokonce mi je trošku i blbě, protože mám nepocit, že jsem na vyšetření. Já jsem dětská, jo. Já jsem pediatr. Ne, ale takže... že jsi taková vždycky jako takový symbol tý střídmý solidnosti. No a to všechno bylo špatně prostě. A to teprve tady se cítím svobodně. Opravdu, když vidíte, co mám na sobě, nádherný hadry. No. Nemusím nic předstírat. Ne, samozřejmě, že to je podvolení se té roli. No a neměli jste problém jako partnerský? Takhle zkoušet, dost náročný. Takhle dvojice, která táhne celou hru. Tak, jako nerozumět si s kolegou hercem, znáš to, to jde. Ovšem nerozumět si s kolegou hercem, manželem, může být problém. Já vím, ale my máme tu výhodu, že nám to spolu, jako, že nás to spolu baví. Jo. Nejenom v životě, ale i na tom jevišti, takže my si navzájem vyhovujeme, ale jsme i kritický, samozřejmě, to musíme být. Takže si říkáme, ty jsi mi neřekl tady tu narážku a tohle, takže... A ty prý jsi taková puntíčkářská. No, já mám ráda přesnost. Jo. To je pravda, no. Ale... Ježiš, to může být opravdu závažný. Jako doma, jo? Ne, doma ne. Doma ne, na jevišti. Když je něco na zkoušení, tak to musí fungovat. Má ne, to nějaký tempo, rytmus. Ale doma jsem myslel, doma ne. Ne, doma. Jako můžu si hodit boty, kam chci. Můžeš. Až přijdeš na návštěvu, tak můžeš klidně si je nechat. Ne, ale tak nejseš taková ta prořádnělá hospodyně, jak oni jsou takový, co mají. Ne, to opravdu. Čili žádný teror. Já myslím, že diváky vůbec nezajímá, jestli mám doma naklizeno, nebo jestli mám umytý okna. Ne, mě to zajímá, víš? Divákům je to jedno, ale já... podívat, ne, opravdu myslím, že jsem jako úplně normální. No ne, tak na návštěvu se hraješ srdečnou takovou rozvolněnou a jenom zavře dveře, tak začneš potírat. Já na návštěvě nehraju, já hraju jenom na jevišti nebo před kamerou. Víš, co mě zajímalo za to? Ty bys mohla k tomu říct pár dní slovo. Víš, jak teďko celým světem letí ta aféra Me Too? Ano. Bylo to u nás taky? Kdyby... Takhle, já se neptám, jako že bys byla korunní svědek, ale já si co si o tom myslíš? Já si některé věci nechám pro sebe, ale přijde mi to divný, že člověk vytasí takovou věc po 30 letech. Buď mě někdo šahá prostě na nějaký tělo, když já nechci, tak ho majznu. Prostě vyřídím si to s ním rovnou a nebudu ho za 30 let prostě napadat, že po mně něco chtěl. Že? No ne, tak ještě je zajímavý, že ty chlapy rovnou zbásnou, ani je nevyslýchají. No, dokonce je vystříhají firmy... z filmu, přetočí to někdo jiný. Ty firmy se přijde absurdní. Ne, ale tak absurdní. Určitě to taky si zažila jako mladá herečka, že si tě předcházel někdo, ne? Jako, nebo ti sliboval roli, ne? No, samozřejmě. To víš, já to neznám. Jako, já bych mohla vyprávět. No, tak kdybys něco mě z toho mohla říct.
ale jako, nebudu. Mě by zajímala ta česká metodika. Tak to byl komunismus, to bylo určitě takový ne me too, ale too me. Ale že tenkrát byl jaksi bonus dostat sekanou nebo tlačenku, takže bych chtěl vědět, jak to tak probíhalo. Já jsem sám zaznamenal několikrát, bylo vidět, že režisér se dvoří nebo producent, no ale tak dvořil se půvabný herečce, protože byla půvabná, že jo, no tak jo, měl problém. Jo, tak jako zažila jsem opravdu někdy obtěžování, jo. Ale vypořádala jsem se s tím rovnou. A jak obtěžování? Jako, že ti volal třeba? Jo. No ne. To nešlo, teď nikdo neměl telefon. Skoro. Ne, tak rozumíš, to ti třeba pozve na schůzku a pak řekne, měli bychom ten scénář probrat doma. A to už jsem zavětřila, že jo? Jsem říká, a ne, a domů nepůjdu. Ale vždycky si představuju, že i kdybych šla domů, ano. A teď jsme seděli na scénáře, on měl ruku kolem ramen, tak bych řekl, budem dělat scénář, nesahaj na mě. Ano, a taky jsem to udělala. Jo. Mm-hmm. Kdo to byl? Že jsme konečně napráskali nějaký Čechy taky, hele. Nebo Slováky. No byl to chlap teda. Jo. Jo. No ne, ale tak ta herečka je tomu vystavená o to víc, že to je jaksi půvabná žena, která se pohybuje často v jiném prostředí, kde jsou pořád noví muži. Ty muži můžou rozhodovat o jejím osudu, jaksi pracovním, kariéře. Ale jako třeba ty divadelní portály by mohly vyprávět to prostě. No mohly, no a divadlo je jiná muza, tam je to takový, tak taky to samozřejmě, no. Ta velká role, jak si... A ono je to někdy i příjemný, jako, rozumíte, jako někdy, počkej, když já nevím, takový ten kolega, tak zlom vás, plácne vás po zadku, nebo takový ten... To je krásný tohleto. Jo, a člověk říká, nech čem, mě, já musím hrát. O čem mluvíš teďko? Já to neznám vůbec. Já to vůbec neznám. Hele, tak pojď to zkusit. No ne, ale... Já věřím, že to k tomu patří a takový tohleto... Ne, rozhodně bych se k té kampani mýtu nepřipojila a myslím si, že to je absolutní hloupost a že ty herečky se spíš odkopávají, než aby si nazbírali nějaký body. No, ale tak zažila jsi to taky a vypořádala jsi se s tím nějak. Jo, dneska na to už jenom vzpomínám, ale tady ve svý mysli rozhodně to nebudu nikdy ventilovat. No a fakt ne. Tak umím si představit, že to mělo i negativní dopad, že se urazil ten chlapík, jo, že jo? Jistě. Jo, přišla no, role nepřišla. Nepřišla. No a co, tak nepřišla, tak přišly další role. Přišly jiný, že jo? Jo. Třeba Any. Třeba tohle. Ne, tak ale jsem si říkal, že jsem se o tom ještě nebavil s žádnou českou herečkou. Mm-hmm. Jak si, která by byla schopná sám... Jako u mě předpokládáš, že mě jako ošahávali, jo? Že po mně něco chtěli, nebo že jsem... No, ne. Já nevím, já nemám potuchy. Ne. Já se tak bychom dělali mýtu na prvním stupni ve škole. Ano. Když jsme objevili, že holky jsou jiný než my, že jo? A, my tak, už ve školce. No a holky dělali tu mý zase, ale tak opravdu. No tak, ale pak samozřejmě jsem viděl, no tak to nebylo jenom s herečkama, tak vůbec... Půvabná holka u filmu, u divadla vždycky budí pozornost všude, v kanceláři taky. Jo. Náměstek zmerčí, že jo, a hned jí povýšej a tak dále. Ale myslel jsem to, o čem se mluví, to znamená producent, nebo ten člověk, nebo režisér, který ti nabízel roli a bylo evidentní, nebo nabízel budoucnost v nějaký to přijde, práci. Mně to přijde docela hrozný, že spíš jako z lidského hlediska, že ten producent nebo režisér nebo člověk v tom vyšším postavení vlastně musí zneužít tý pozice svojí, aby k tomu, aby zbalil holku. Má jí prostě zbalit jako chlap, bezejmenej. To byl můj případ. Já neměl co nabídnout. takže mně to nepřijde... Myslím. Jsem prožil roky samoty, ale to nevadí. Já jsem mohl nabídnout jenom svůj úsměv, hele, no. No a tak ty jsi teď po třetí šťastně vdaná. Ano. Teď už šťastně, ne? Já myslím, že i tehdy jsem byla šťastně. A tak ty jsi byla vždycky šťastně, ono se to pak trošku ono vyžije. Ono se to malinko trošku někde zvrtne, no, ale teď jsem teda velmi spokojená. Ale působíš šťastně, ti chci říct. Jo, to je dobře. Jo? A opravdu jste šťastný, že jo? No jsme šťastný. Jsme spolu na zkoušce, po zkoušce, po představení, na představení. Jezdíme spolu na dovolenou. A neberete nějaký pilule na to? Ne, zatím ne, ještě ne. A doma si ještě něco povídáte, nebo? Povídám. A jo, někdy i mlčíme, ale to je taky hezký. Jo. Mhm. A nevadí to jednomu z vás, že se mlčí? Ne, a my si třeba, když spolu nejsme, jak si i voláme, si telefonujeme. No my to si... je jasný, no ale tak... Pořád, jako.
No ne, ale tak dobře, ale jaký je interval mezi tím, že se nevidíte a že si voláte, tak jako... Tak každou hodinu si třeba voláme, když se nevidíme. Každou hodinu? Jo. Možná i menší intervaly se tam najdou. To vypadá, že se hlídáte skoro. Ne! Dobře, ne, ale tak ne. Nějaký nedostatky, máte drobnosti nějaký, ne? Furt se snažíme objevit, ale furt... Nejde nic jo, najít. Nejde. Ne, tak jsou asi něco, nějaký, asi něco malinko tam tak někde. Tak Petr bude, má ne? Nějaký kazy drobný, který ty určitě velkory se přecházíš, ne? Nějaký pitomůstky takový. No, nevím. No. Já myslím, že ne. Já myslím, prosím, že je dokonalé. Prosím tě, nelži. Ale mně se i kdyby se nějaký nedokonalosti našly, tak je budu určitě obdivovat. Ty je budeš obdivovat? Hmm. Tak dobře, a je něco, na co seš háklivá, takže to bys jaksi měla problém, kdyby ten muž nebyl schopný dodržovat? Nemyslím, že by to Petr nedodržoval, ale je mě něco... třeba budil, když jako ráno spím a že by mě budil. Kdyby tě ráno budil? Kdyby mě budil, no. On mě počkej, třeba, a on vstává on počká, dřív než ty? Ano, on vstává jako dřív než já. Budinka. Ale třeba proto, aby mě připravil kafíčko jako do postele. Jo, takhle. Jo. Takže on je slouha. Ne, no, to ne. To ne. To je takový bonus k těm všem telefonům a k těm všem představením. Takový partner a pingl zároveň. No. Kávu, ještě jednu. Díky, bro. No to dělá ne. Výbornou. Já mu že dělá výbornou kávu? Kávu, ano. No tohle je too me, hele. Ty se zaobíráš, jak dělá dobrou kávu, že on chudá kvůli tomu, on si dává budíka? Ne, vůbec ne, to prostě... On se budí sám od sebe dřív? Sám od no, protože je nervózní, že už musí vařit snídat. Jeho budí vědomím, musí mít vařit zlata, chce snídat. Já nevím, co se mu honí v hlavě, ale kávu je vždycky donese a výborná. Ale já dadám díl. No, tak, u nás. Tak, a Ivanka vaří kávu? No. Jo, no tak no. To máte dobré. Nejdřív třeští, že se probudí. To má radost, protože nikdy neví. A... To je první radost ženy, když muž vůbec si procitne. Víš, jak je to s chlapama, to je hned. Takže první radost, že procitne, no pak skotačí, chvíli jančí, že jsem to já. No. Teď ti projde hlavou to štěstí a ta klika. A jde mi udělat kafíčko a dělá výborný. No. No. Ale prosím tě, takže Petr uvaří ráno kávu. Mm-hmm. Ty spíš o kolik díl asi než on? Tak o hodinku. O hodinku? Mm-hmm. Taky podle toho, jestli nevstáváme třeba na natáčení nebo... No a vím, tak to musí to vstát. Výborství. Ale když nemusíš, tak Petr vstane dřív, všechno to nachystá. Dobře, a když máte takový den volna ano. Třeba, tak Petr nachystá snídani, ty se napapkáš a pak? No a pak co jako? No, co chystá chceš? Petr potom? No, dál. No ne, tak oběd jdete někam a když nejdete, tak... Tak uvařím já třeba. Jo, třeba. Výjimečně, radši někam jdeme teda. No, to chápu. No, tak to někam. Jdete plán, program, určuje kdo? To tak jako demokraticky. Já si myslím, že moc toho neplánujem, že to necháváme tak jako plynout. Že se tak domluvíte. Už se nedirigujem. Ne? Na... A on ti někdy vytknul něco? Já myslím, že není co. Podívejme, no. Paní je dokonalá. Není co, no ne, tak myslím tak decentně jenom, že by dal přednost něčemu nebo tak, ne? Ale opravdu nemáme žádný spory, nemáme. My si tak vyhovujeme, my jsme prostě, my říkáme, že jsme na obláčku, že jsme si za odměnu. Já bych to je nedůvěryhodný. Já vím, no tak asi to, ale je to asi možný. Jsme výjimka, která potvrzuje pravidlo. Vyloučit se to nedá. Nedá. Ale je to teda až dráždivě nedůvěryhodný. Tak. Na návštěvu a... No počkej, tak jak byste spolu dlouho? Asi 7 let. 7 let? No tak to už by se projevilo. To už by se něco klubalo pomalu. A 7 let furt tenhle valčík, jo? Jo.
A nenudíte? Nenudíte to? Ne, jeho já taky si to ne? užívám. Ne, já si to užívám. Mě nic v životě takového nepotkalo, takže si to užívám. No ale tak ono se říká, že každý má takový štěstí, jaký si zaslouží. Tak doufám. Srdečně ti ho přejeme, Petrovi taky. Zlatá Adamovská.